Sephora Sephora. Ahojky, jste u nového videa a dneska si povíme o Sephora Kids. Teda na to. Takže asi 8leté děti vlastně na Instagram nebo TikTok vlastně ukazují jakože jak si kupují něco ze Sephory a něco podobného. Že Sephora Kids se vlastně koukají na nějaký ty influencery, kteří jsou už teda o dost starší, ale vlastně chtějí být jakoby jako oni. Je horší to, že když jdou teda děti do Sephory, tak tam zkouší ty testry. Abyste jakoby viděli, se nám to slyší a prostě chápeme se. No, ale oni tam jakoby míchají, dost tam jakoby trošku ničí a dávají se to na sebe, ale ne tak, že si prostě tak zkusí jako lesk, jako jenom takhle. Ne tak, že si zkusí jenom lesk na ruku, ale dají si ho i na obličej, což není moc hygienické. A potom chudáci, ti, kteří tam jakoby pracují, že to musí po nich uklízet, protože ty testy tam dost míchají a vypadá to fakt jakoby nechutně. Sephora Kids, ale i my si můžeme jakoby myslet, že když budeme používat stejné produkty jako nějaké celebrity a tak dále, že jakoby chceme být prostě s nimi nějak stejný. Ono by bylo v pohodě, kdyby ty Sephora Kids by si kupovali něco, co je jakoby pro jejich věkovou kategorii, ale vlastně ty starší celebrity nepoužívají něco pro děti. Takže prostě kupují si něco, co vidí na internetu, ale používá to někdo, o komu je prostě o 20 let jakoby starší. A ty děti si kupují nějaký produkty na vrásky, anebo nějaký produkty prostě pro nějaký dospělejší. 8leté děti si kupují něco na akné, a vlastně jakoby pak můžu mít celou pokožku a můžu mít s tím prostě nějaký problém. Taky Sephora Kids, nebo vlastně Sephora děti, tak když vidíte hezký balení, tak ty tam prostě nemůžou nechat. Teď se koukneme na to, co může nevhodné použití jakoby kosmetiky, co se jakoby stane nebo způsobit. Podráždění, suchost, ucpané pory a v akné a narušení ochranné bariéry. To narušení ochranné bariéry, myslím, že pleť jakoby ztratí svou bariéru proti bakteriím, což může kvést k větším problémům. Takže teď si tady dáme o tom shrnutí, co si z tohoto videa jakoby odneseme o Sephora Kids. Jak by teda měly 8leté děti pečovat o svoji pleť? To by stačilo, kdyby si vlastně dali jenom krém. A abyste si udrželi zdravou pleť, tak nemusíte mít prostě nějaký drahý značky nebo značek něco drahýho, ale prostě něco normálního a ne něco, co není pro vás. A Sephora Kids můžou být chtít jakoby dospělejší vypadat. A teda děti používají vlastně zbytečně moc produktů na svoji pleť a to fakt nemusí mít na sobě. Chceme se vlastně taky cítit jako oni, populární a něco takového prostě. A jenom to je takový vzkaz pro teda 8leté děti, že ta pleť má být, měli byste se prostě o tu pleť starat a ne si jí škodit jakoby nějakým make-upem, který není ani pro vás, nebo nějakýma produktama, který jsou prostě pro starší. Ale vlastně ten největší problém je jakoby internet, nebo těm sociální sítě, jako TikTok a Instagram, protože tam se to jakoby nejvíc propaguje, Sephora Kids. A to teda Get Ready With Me, pojďte se mnou nachystat. A tam dávají, že se chtějí nachystat do školy a dávají se tam jakoby tunu make-upu, tunu něco o Sephory, nevím. Nekoukám se na to, protože asi bych to nepodporuju to, ale taky je problém i u těch rodičů, že vlastně jako ty rodiče musí vědět, že to mají, nebo ono to jakoby úplně není jako nejlevnější záležitost nějaký ty, takže si myslím, jako, že to rodiče ví, ale to je můj teda názor. Snad se vám líbilo tohle video, když tak, kdybyste chtěli něco dodat nebo okomentovat moje video, tak můžete. A to je všechno. Ahoj!